Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videoreceptu a dnes si společně připravíme možná trošku netradiční kakaový chlebíček. V těstě se totiž schovávají fazole a krém bude z batátu. Určitě se ale nenechte odradit, protože to chutná úplně skvěle. Recept vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerii, z jejich výrobky značky DM Bio. A my se jdeme pustit do pečení. Začneme přípravou těsta a to tak, že si fazole propláchneme a dáme do mixéru společně se sojovým nápojem. Rozmixujeme a přemístíme do nějaké velké mísy. Ke směsi přidáme javorový sirup na oslazení, potom dál kokosový olej a všechno to spolu trošku promícháme. Potom přidáme mouky, konkrétně ovesnou a pohankovou. Je tenhle recept i zcela bez lepku a kombinace ovesní a pohankový mouky je moje oblíbená, krásně to spolu funguje a má to i skvělou chuť. Dál také přidáme kukuřičný škrob, aby to lépe drželo u sebe, přeci jen s bezlepkovými moukama je nutné pracovat trošku opatrně. Také přisypeme 2 lžíce kakaa na obarvení a 1 kyvřící prášek. Všechno to společně promícháme, aby se kypřící prášek dostal všude a taky, aby v těstě nezbyly žádný hrudky mouky. Potom už jenom těsto nalijeme do formy, kterou jsme si ideálně vyložili pečícím papírem a dáme péct zhruba na hodinu na 180 stupňů Celsia. Po upečení necháme chlebíček zcela vychladnout. Ve stejnou chvíli, jako jsme vkládali do trouby chlebíček, co tam můžeme přidat batát, pokud jsme si ho neupekli už třeba den předem, to je taky určitě jedna z možností. Ten si jenom omyjeme, propícháme vidličkou ze všech stran, aby se dobře propekl a dáme ho taky na 1 hodinu na 180 stupňů Celsia. Po upečení batát oloupeme a nakrájíme na menší kousky a vložíme do mixéru. Přidáme k němu trošku javorového syrupu a bokem si rozpustíme hořkou čokoládu s kokosovým olejem. Všechno to společně promícháme a necháme nad vodní párou hezky rozpustit v tekutou konzistenci. Takhle rozpuštěnou čokoládu s kokosovým olejem potom nalijeme k těm batátům a javorovému syrupu a rozmixujeme na hladký krém. Už v tuhle chvíli s ním jde pracovat a můžete ho na chlebíček použít, pokud ho máte vychladlý, ale ideálně je dát ho na chvíli do ledničky. Já jsem úplně dlouho nečekala, takže tady ještě můžete vidět ten krém v takové trošku řidší konzistenci, ale stuhne téměř úplně do tuha, takže se nemusíte bát. Na závěr můžeme ještě chlebíček posypat nějakými nasekanými oříšky nebo klidně i liofilizovaným ovocem, co budete chtít. A pokud jste ho nenechali stuhnout teď, tak ideálně teda ještě chvilinku ho stuhnout nechte, aby se vám lépe krájel. Já doufám, že se vám recept líbil a moc se na vás budu těšit zase příště u nového receptu. Krásný den!